19. Už je připraven frajer, který se jmenuje Patrik Pelton! Krásný. Na co tě můžete pozvat na medové hočenka s tou? Čím jsem chtěl být jako malý, být už konečně velký. Nejlepší zážitek ze školy, sportovně vzdělávací kurz, Chorvatsku a stáž ve Španělsku. Můj vzor, Martin Garrix a moje rodiče. Hláška z hodin, jdeš na elektro a když udělám maturitu, tak se sestřelím jak dvojčata v New Yorku a jeho